Ahoj, tady je Radžniš, já vás srdečně zdravím a vítám vás u siderického kompasu na měsíc červenec a srpen. Možná si říkáte, proč na červenec a srpen, protože k 15. příštího měsíce budu publikovat místo siderických kompasů Láskoviny na rok 2019-2020, takže o nic nepřijdete, dostanete Láskoviny příští měsíc, ale z toho důvodu budu dělat i siderický kompas na tyto dva nadcházející měsíce. Chodilo mi překvapivě, že se v siderickém kompasu tentokrát nebudeme dívat do karet. Já tady vytáhnu Anděla Hvězdného Avalonu, společnou kartu pro nás všechny, ale pak mi přišlo, že mám udělat věštbu z vejce. Tak to jenom pozoruju a uvidíme, co se tam zobrazí pro každé to znamení. Mimochodem, já jsem byl teď v obchodě a úplně náhodou jsem šahnul po velkých vajíčkách. A když jsem přišel domů, tak jsem si toho všiml. Říkám, proč já jsem koupil velký vajíčka? Teď já obvykle kupuju normální velikost. A pak mi to začalo všechno chodit. Takže je to možná pro mnohé z vás překvapení, že se nebudeme dívat do tarotových karet. Já předpokládám, že k tomu, co vyvěštím z toho vajíčka, pak ještě dotáhnu nějakou kartu, aby se nám to potvrdilo nebo aby se nám to nějakým způsobem doplnilo. Než ale začnu, tak bych vás chtěl pozvat do jemného transformačního procesu, který se otevírá 1. července. Záleží na tom tedy, kdy toto video uvidíte. Můžete vstoupit za výhodnějších podmínek do tohoto online semináře právě do té doby, než se otevře. No a tento proces trvá 5 týdnů, je jednoduchý, neznamená to ale, že by nebyl intenzivní. A nicméně jsem se snažil oproti silnému transformačnímu procesu, který se také otevřel, aby člověk mohl být v té jemnosti, tak mu nepřetěžují hlavu informacemi, dostáváte jednoduché úkoly víceméně. A řekněme, to neznamená, že by ten proces byl slabé kafíčko. Vždycky záleží na tom, jak každý z nás, řekněme, sestupuje do určité hloubky v tom procesu s tím, co má. Já jsem si minulý měsíc pracoval hodně se svojí duchovní kobrou. Já jsem o tom psal už ve čtvrtečním dopise. A ta moje duchovní kobra je vlastně velmi jemné energie. Takže já jsem vlastně celý měsíc byl v té jemnosti. Cítil jsem, že to i tak jako prosakuje do toho YouTube kanálu v jednotlivých videích. Bylo tam víc takové jako meditativní energie. Bylo to víc takové pečující. Asi to bylo potřeba. No a co se týká toho jemného transformačního procesu, tak tam mi přišlo téma volání životního partnera. Vy určitě víte, ty, co mě sledují delší dobu, že jsem dělal, nebo že dělám často výklad výklad, že jsem stvořil i proces volání partnera duše. A mně teď přišlo, že bychom si mohli poupravit i tu energii vůči tomu životnímu partnerovi. Tak pokud někdo chce, tak můžete do něj vstoupit a já vás rád uvidím na druhé straně v tom procesu. Tak, teď už vytáhnu kartu. Já si tady celou dobu míchám Anděle Hvězdného Avalonu. Teď ani nevím, jak hlasitě jsem na vás mluvil. Jsem se tak naklonil na ten mikrofon. Tak jo, mám tady jednu kartičku. Kaziel. Takže Kaziel a pojďme si ho přečíst. Tichá moudrost, plamen vědomí. Abys dosáhnul svých cílů, připust svůj odpor k věcem, situacím a nebo lidem. Jakou pomoc si pro sebe představuješ? Přizvi do svého nitra pomocníka. Třeba duchovní kobru. Přichází s ním tichá moudrost, plamen vědomí, existence, bytí, láska. Já se tady teď ještě budu chvilinku ladit na tu kartu. Mně přijdou hodně léčivé ty barvy. Hodně osvěžující, hodně naplňující tou energií.
No a ta základní otázka je, jakou pomoc si pro sebe představuješ? Zvlášť, když člověk žehrá a lituje se, anebo kritizuje, tak vlastně většinou hledá nějakou pomoc, jenom si neuvědomuje, že ji potřebuje, nedokáže to pojmenovat. Takže až budete během léta nad něčím skuhrat, nad něčím žehrat, něčeho litovat, něco kritizovat, uvědomte si, co vám chybí a co v tu chvíli danou potřebujete pro to, abyste se cítili dobře. A pojmenujte to. Ve vztahu, tam mi chodí jednoduše říct, co potřebuji. Já teď potřebuji, abys mě obejmul, ku příkladu. Nebo já bych potřebovala, aby když přijdeš domů, tak si mě řekl ahoj a dal mi pusu. A pak ti dám třeba pokoj na 20 minut. Něco konkrétního. Něco tak konkrétního, co ten druhý může udělat, pokud se to týká toho druhého. A i pro sebe si budu vlastně dávat konkrétní věci, které můžu sám naplnit. Protože my, když potřebujeme pomoc a nevíme o tom, tak my si tedy skuhráme, že hráme, ale neuvědomujeme si, že si v té situaci můžeme pomoct i sami o sobě. A že to je právě jenom v tom uvědomění. Aha, teď bych potřeboval jít asi ven? Tak jo. Tak se tady zatím spolu bavte u stolu, vyřešte si, co řešíte, a já se jdu projít. Možná v tom případě by šlo o odstoupení od toho problému. Takže někdy, když jsme třeba chyceni v pasti nějaké situace, pomocí může být tenhle jednoduchý krok. Uvědomit si, co teď by mě pomohlo. Třeba budu mít nějakou konverzaci se svým partnerem, budu na něj naštvaný a nebude se nám dařit najít nějakou vzájemnou linku a já jsem z toho vystresovaný, unavený a najednou mi přijde, asi bych se měl jít vykoupat do bazénu nebo si jít zaplavat do řeky. Něco, co mě vytáhne z toho smutku a vrhne mě do jiné energie, kde já se třeba očistím a pak se vrátím a budu mít už nadhled. Takže ten Kaziel, právě proto tichá moudrost, plamen vědomí, leží to v našem vědomí. Je to naše nějaká vnitřní moudrost, kterou hledáme a nevíme o tom. Jo, třeba ani není čas něco rozhodovat, jestli opustit práci, nebo jestli se přestěhovat, nebo jestli opustit partnera, nebo jestli do toho naopak prásknout a vzít se. Třeba není čas to rozhodovat, třeba je čas od těch věcí poodstoupit, anebo tam být v tom plném vědomí. Nevím, teď mi tady chodí ten papír. Co pak potřebuješ papír k tomu, aby jsme spolu byli? Já teď cítím, že by mě udělalo moc dobře, kdyby to bylo potvrzené. Jo, jako naladit se na svůj vnitřní, pocit. Ne na to, co se říká, co se dělá, nebo jak se to vnímá, ale můj pocit. Já bych potřeboval, aby to bylo takhle. Takže pojmenování těch svých pocitů. A když jsem v nějaké hodně zmatené situaci, tak Kaziel říká, přizvi do svého nitra pomocníka. Ale přizvi ho až tehdy, když si uvědomíš, že potřebuješ s něčím pomoc, s něčím konkrétním, takže budu mít nějakou konkrétní věc, se kterou chci pomoct. Třeba chci pomoct s tím, aby se mi rozjelo podnikání, nebo chci pomoct vyřešit nějakou otázku nebo nějaký úkol. Třeba chci, zvažuju, že teď mi chodí nějaká kampaň, udělám nějakou kampaň a nevím, jestli je to dobrá volba, tak si přizvu pomocníka. Já jsem třeba hovořil o duchovní kobře, tak já bych si zavolal kobru a požádal bych si v duchu, hele, já teď řeším tohle a potřeboval bych od tebe informace. A já teď půjdu spát a ráno uvidím. Třeba mi k tomu něco řekneš ve snu a třeba taky ne. A pak ráno, když se probudím, tak budu vědět, protože ta kobra mi může říct tu informaci ve snu, může mi říct intuitivně, silným pocitem. Jo, ráno se probudím se silným pocitem, že vím, co mám dělat.
A není to, že já v tom snu musím vidět tu kobru, nebo ta kobra mi to musí tak jako pošeptat. O to nejde. Jde o to, že mi to duchovně poví a já mám vnitřně jasno. Takže nezapomínejte, že ty pomocníci, které si pak voláte v duchu, není nutné. Ty pomocníky není nutné vidět a důležité je s nimi komunikovat. A někdy lidé naráží na to, že mají utkvělou představu v tom, že toho svého pomocníka musí vidět svým vnitřním zrakem a pokud ho neuvidím, tak s ním ani vlastně nemůžu mluvit. Ne, já se ladím na něj. Jo, já si uvědomuji, že tady je, jsem s ním ve spojení a nemusím s ním nutně meditovat, nemusím si ho nutně vizualizovat. Může to být prostě moje vnitřní vědění. A ten můj duchovní průvodce mi pak zprostředkovává, jo, nějaké informace. Přichází s ním tichá moudrost, plamen, vědomí, existence, bytí, láska. A to všechno se tam potom rozprostře, nastolí. Takže to jenom pozorujte. No a teď se budeme podívat pomocí vajíčka na to, co tam je pro vás za poselství pro ty nadcházející 2 měsíce. Třeba to pro někoho bude překvapení. Já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh. Ještě než se pustím do výkladu pro jednotlivá znamení, tak bych jenom vysvětlil, co se tady bude dít. Vypadá to, že jsou Velikonoce, ale nejsou. Mám tady připravená vejce na všechna znamení, která budu potřebovat. A tady budu vyťukávat vajíčko pro příslušné znamení, sem budu dávat skořápky a sem budu potom slévat vajíčka. A chodilo mi pak ještě udělat závěrečnou věžbu ze všech vajíček, které tady vyklepnu a bude to věžba víceméně pro všechny odběratele, řekněme nějaká združující, sjednoťující a bude uvedena jako 14. video a bude pojmenovaná jako věžba pro všechna znamení siderického kompasu. Tak to jenom ještě na vysvětlenou, no a teď už se můžeme do toho pustit. Milé pane, já vás zdravím a už tady očkem koukám po tomhle vajíčku, to je určitě pro vás, takže jdeme na to. Teda to byl šplouch, že jsem si vhodil i tuhle druhou ruku. To se mi ještě nestalo tady. Teda. Tak. Jako druhému znamení vám tam spadly nějaké skořápky. To znamená, že tam je vliv nějakých vnějších okolností na tu situaci, kterou budete prožívat, nebo to léto. Zkrátka nebudete mít úplně ve svých rukou, budou tam hrát roli nějaké věci jiné, nemusí být vždycky úplně předvídatelné. Vidím tam sluně, které chobotem sahá do velkého kornoutu a vybírá si nějaké bonbony. To sluně není úplně lecjaké sluně, má křídla. Teď mě chodí vlastně, že by to mohlo být Dumbo. Možná, že si pustíte v létě ten film novej od Tima Burtona. Kdo ví? Já jsem ho ještě neviděl teda. Prej není moc veselý. Tak uvidíte. Ale ten kornout je zajímavý, že si do něj šahá tím chobotem, aby si z něj něco vytáhl. A pak mi přijde zajímavý, že má i ty uši trošku jako Mickey Mouse. No. Tak, to je takový jako hlavní motiv. To sluně, ten kornout. Možná tedy jako něco jako dětská radost a i ochutnávat. A teď nevím, proč chodí mi k vám nějaká letní hra, jako sahám do kornoutu a nevím v něm, co je. A druzí se baví tím, že mám strach do toho kornoutu šáhnout. Tak to mi tam úplně teď naskočilo, tenhle ten obrázek.
Vidím tady auto, takovou Bugatku, která si tady tak jako frčí. A ono to trošku vypadá i jako lokomotiva z určitýho úhlu pohledu, jakože jede velmi rychle, ale ta lokomotiva má teda komínek a z něj tady sviští jako kouř. Ale na druhou stranu víc to vypadá jako to auto, kde sedí někdo tak jako vzadu a za sebou má kufry a jede prostě co nejrychlejc, už aby byl pryč, už aby byl asi zřejmě na dovolený. Ta dovolená, musím říct, že v tom vajíčku tady jako u všech znamení vychází poměrně dost jako motiv cestování, takže je vidět, že se tak úplně flákat doma nebudete. Je tady postava takového zvláštního andělského motýla. Není to doslova anděl, ten anděl má motýlí křídla a má hodně dlouhé vlasy, ve větru vlají a je tu jako znamení. Jo, že tady upaluje tu auto a tady na nebi, jako mrak, je ten anděl s motýlými křídly jako znamení. A varuje vlastně to auto před nějakou překážkou na cestě, kterou tady ten řidič nečeká, protože upaluje jede. Teď se mi úplně vybavuje, jak jsem jel vlakem a spadnul nám nějaký strom přes koleje. A pak jsme čekali asi tyho víc než půl hodiny na slunci. V tom vagónu se byl skoro usmažený, žádná voda, nic. No, něco podobného se může tady prostě stát i vám na nějaké cestě. Ta cesta tady nemá ale zřetelně ten cíl, mimo toho, že vidím ty kufry, jo, zbalený na konci toho auta. Je tady vyděšený výraz téměř jako a já nevím, jestli se týká vás, nebo se týká někoho jiného. Ten vyděšený výraz, který tady je, obsahuje strach, obsahuje údiv a určitý druh jako šoku, ale je v tom jako jo, co se to děje, co jsem vůbec nečekal. A stýká se to právě těch nepředvídatelných okolností. Tak, co dál? Vidím tady někoho na pramici nebo na voru, jak jede po vodě. Asi taky způsob, jak strávit volný čas. Ale je to spíš jako skutečně pramice, než, nebo ještě by, ano, možná by byl i možný kajak. Ještě by byl. Já tam nevidím totiž ty... Jo, teď z tohohle úhlu pohledu, když se dívám víc zprava, tak tam má ty, jak se tomu říká. Strká se to do vody, aby ten kajak jel dopředu. Však vy víte. Takže tady jsou nějaké vodní sporty. Možná to by mohl být cíl. Jedeme na voru. Honem rychle, ať už tam jsme. Ale zajímavé je, že vidím poměrně dost kamenitou řeku, takže by se dalo asi očekávat, že v létě budou hodně vysklá koryta. Takže by to možná chtělo někam do zahraničí, kde je víc vody. Pokud tady máte v plánu. Tak co dál? Co pak to ještě máte? No, je tady nějaká osoba, která nafukuje nějaký balón. Jako a ono to teda i vypadá, že sedí u nějakého bazénku, který nafukuje. Jenže to, co tam cítím, je, že to, co nafukuje, je propíchnutý. Takže asi ještě před odjezdem na nějakou dovolenou nebo něco si zkontrolujte všechny nafukovací věci, abyste pak na dovolený nezjistili. Ježíši Kriste, jsem si vzal balon a on je propíchlej. Jo, něco v tom duchu. Je tady nějaký rybář, který tady sedí a loví. A má čapku a nahazuje. Na druhou stranu, když trošičku posunu, no ne, pořád to vypadá, jako když nahazuje. Sedí na nějaký hrázi, nebo nesedí na stoličce. Takže to je asi nějaké neplánované rybaření, i když jak může člověk neplánovaně rybařit. No, možná prostě vezme nějaký prut a nějakou šňůrku. Nevím. No předpokládám, že rybáři si dneska vozí vybavení a všechno jako sebou. Tady to vypadá spíš jako taková neplánovaná letní aktivita. Tak, co dál tu máme? Je tady jakási postava v takovém letním klobouku, taky ty extravagantní velký klobouky, jo. Ale je celá zahalená, možná, že má přes sebe přehozenou osušku a k ní skáče nějaký pejsek, má taky velký uši. Ty velký uši tady jsou vlastně poměrně dost u vás.
Nevím. Asi máte hodně slyšet nebo hodně poslouchat. Tak já si počkám, co mi přijde. Vidím tady lísteček. Takový zvláštní lísteček. Není úplně jasný, jestli padá, nebo jestli visí ve vzduchu. Aha, on to není lísteček. Je tady ženská postava a má... Je v pohybu, úplně má vyskočený couk do vzduchu, drží v ruce pánev a vyhazuje do vzduchu palačinku. Ale bolí záda. A nebo jí při té aktivitě zabolí v zádech. Nebo jí vyhřezne plotínka. A mně to chodí pozor při nějakých aktivitách, které nemusí být zrovna tohodle druhu. Jo. Může to být něco jiného, ale není to nic náročného. Se může něco stát se zádama někomu. Jo, že Ježíši Kriste, já jsem si skřípla záda, no jak teď tady budu trávit tu dovolenou. Když se vlastně dívám na tu ženu v tom klobouku, jak se sklání k tomu pejskovi, ona se k němu úplně nesklání. Jo. Ten pejsek ji skáče před ním a nožkama nahoru, na břicho. Takže ona se vlastně k němu neohýbá. Takže možná, že je tu nějaká omezená hybnost. A v tom celku mi to přijde jako takový velmi zvláštní obličej. Tady máme oko, tady máme takový potutelný úsměv, malej nos. A zase takové to zvláštní ucho v torbité skořápky. Potutelně se usmívám něčemu, co vidím. A mně přijde, že to souvisí s tím vyhřeznutím té plotínky nebo s pohnutýma zádama. Něco ve smyslu, že já si nějakou zábavu najdu. Jako já přece se nezblázím z toho, že se hýbat nemůžu. Že tady je vidět docela hezký jako přístup v tom, že nevzdávám třeba tu dovolenou nebo to léto, protože se necítím úplně fyzicky fit. Já si myslím, že ty záda je nějaký zástupný jako symbol pro určité omezení, které může nastat. Jo? A je vidět, že vám to nevezme náladu pro to léto, protože nebudete chtít zkazit tu náladu ani druhým lidem. Takže sice se přiladíte na jinou notu humoru, ale přijde mi, že vás to jako vlastně ve výsledku osvěží. A pak tady ještě informace o problémech s nosnými dutinami na cestách, takže pokud někdo trpí, tak si vemte třeba sebou konvičku, takovou tu nosní sebou pro jistotu. Tak jo, takhle vyjevilo vajíčko pro vás. No a já se budu těšit příště. Pa, pa.